Fokus Jeruzalém. Televizní magazín z Izraele. Svatá místa. Procházka Náblusem. Nacházíme se v Náblusu, milí diváci, protože vás chceme seznámit s tím, co se děje na druhé straně. S lidmi, kteří žijí kolem Izraele, v mnohých místech v těsném sousedství, s tím, co cítí, co si myslí, co je motivuje. Náblus se nejmenoval vždycky Náblus. Přejmenoval ho císař Hadrián na Neapolis. A protože Arabové neumějí vyslovovat P, stal se z názvu Neapolis Nablus. Původně se město jmenovalo Sichem. Jedná se o staré biblické místo. Za mnou vidíte horu Ebal. Na druhé straně, to vidět nemůžete, je hora Garizim. Mezi oběma horami schromáždil Josue izraelský lid a postavil jej před volbu požehnání nebo prokletí. Ale můžeme jít ještě dále zpět do dějin. Praotec Jákob tu byl, koupil tu pozemek a vykopal tu studnu. A tuto studnu bychom chtěli dnes navštívit. Ve sklepě tohoto řecko-pravoslavného kostela se nachází antická studna. Vědci vycházejí z toho, že je místo skutečně autentické. Jákobova studna se během staletí propadla. Nachází se několik metrů pod půdou kostelní krypty. Nesmí se tam filmovat. Proto vám můžeme ukázat jen tuto fotku. Vzali jsme vás tedy k Josefovu hrobu, ale i ten byl zavřen. Sám jsem tam už jednou byl. Jak vidíte, není to s těmi svatými místy tak jednoduché. Ale lidé, se kterými jsme se tu setkali, jsou milí a pohostinní. Mnohé je to rozporuplné. Někde vládne i napětí. Nechte se překvapit. V centru Náblusu vládne čilý ruch. Lidé se tlačí mezi troubícími auty, vysoce moderními podniky a prastarými obchody. Židovští Izraelci nesmí velkoměsto navštěvovat. Patří pod kontrolu palestinského autonomního úřadu. Nálada je spíše špatná. Ekonomice se nedaří. Radikální islámští kazatelé získávají stále větší vliv. Shaher Saed je v Náblusu důležitou osobností. Je generálním sekretářem odborového svazu a členem ústředního výboru strany Fatah, která je na palestinských územích určující. On vidí jako průvodce současných problémů Ameriku. Když byl Trump zvolen americkým prezidentem, byli jsme velmi zklamáni. Největší země světa prostě přenechala naši zemi Izraelcům. Uznal Jeruzalém jako hlavní město Izraele. To Palestince těžce zklamalo a to se hned tak nezmění. Stupňuje se nezaměstnanost, lidé jsou zklamaní. Saed není radikálním muslimem. Spolupracuje s izraelským odborovým svazem, staví se proti bojkotu izraelského zboží a kritizuje pomocnou organizaci OSN pro Palestince, která prý situaci v posledních letech vůbec nezlepšila. Palestinský politik varuje, že by zklamání mohlo vést k radikalizaci lidí. Ale Náblus vůbec není jen potemnělý a smutný. Je to živé město. Jeho trh s mnohými obchody by mohl být turistickou atrakcí. Ale pravda je, že se jen málo který cizinec odváží do hustě zalidněných uliček tohoto města zavítat. Děkujeme všem, kteří jste svými finančními dary toto vysílání umožnili.
Číslo účtu, které vidíte na obrazovce, je pro ty z vás, kteří chcete tento pořad podpořit. Tento projekt je financován výhradně z darů diváků. To vy rozhodujete o tom, zda bude tento projekt pokračovat. Pokud chcete tento pořad podpořit, přispějte prosím na číslo účtu 107-44-20-43-02-67-0100. Variabilní symbol 111. Za jakýkoliv příspěvek děkujeme. Více se dozvíte na www.wilberforce.cz /